Ahoj, dneska bych vám chtěla říct pár slov o kruhovém tréninku. Co je sportování? Vlastně sportování, nebo spíš co ovlivňuje, tak ten pravidelný nějaký solidnější pohyb, tak není to jenom o tom, že má vliv na to, jak vypadáme, jakou máme trošku kondici, jestli jsme zpevněný, ochablí, jestli jsme protažený nebo ne. Je to i o tom, že to má vliv na vnitřní orgány, na to, jak to funguje všechno uvnitř, má to vliv na psychiku. Kdybych tady měla povídat nějaký výčet všech těch vlivů, co všechno se sportem dá vyřešit nebo zlepšit, tak to by dalo na celovečerní film. No a když děláte sporty, jako třeba, že si jdete párkrát do týdne zaběhat nebo se jedete projet na kole, tak to je určitě super, každý pohyb se počítá, je to fajn. Ale je to přece jenom takový jakoby zatížení, třeba především těch svalů na nohou, hořešek nepracuje, není to takový celotělový, není to ono. Když to srovnáte s kruháčem, tak při tom kruhovém tréninku zapojujete všechny svalové partie v každém tréninku, takže to tělo se opravdu procvičí ze všech stran, prokrví se úplně všechno stejnoměrně. A vlastně ještě mezi těma strojema, na kterých usilujete, tak máte stanoviště, kde děláte doplňkové cviky, vyloženě pro vás, vyloženě na to, co vy potřebujete, to, co je pro vás potřeba zatížit, zaměřit se na co a tak dále. Takže ten vliv, když vám jde o nějaké výsledky, o to, aby jste zhubnuli, zlepšili kondici, zdraví a tyhle ty věci, tak kruhový trénink je pro vás varianta, kdy to dosáhnete rychlejc, snáz a úspěšnějš, než když budete dělat nějaké jednostranné pohybové aktivity, jako třeba jenom běhání.